Představujeme vám jednoho z řečníků konference Motivace 2016, pana Stanislava Martince. Tak dobrý den, jmenuji se Stanislav Martinec a jsem majitelem firmy Koma Modular. Chtěl bych vás všechny pozvat na velmi zajímavou konferenci do Prahy, která se jmenuje Motivace 2016 a bude se konat 15. září. A myslím si, že bude co poslouchat a čím se obohatit. Takže vás všichni ještě jednou zvu. Předprodej vstupenek za výhodnou cenu byl již zahájen. Těšíme se na vás v kongresovém sále společnosti OK System 15. září 2016 v Praze na Pankráci. Více informací na www.konferencemotivace.com.